Dneska mám takový produktivní den, co se týče videí, protože mám docela se natáčet. A chtěla jsem vám ukázat, co jsem si objednala z Notina. Ne moc lidí ví, že Notino existuje v Anglii. Ale existuje. A na Notinu jsem si prosím pěkně objednala pár věcí, které potřebuju na kosmetiku. A já nevím, jestli jsem to už zmínila, a ještě segra chtěla něco. Já nevím, jestli jsem to někde zmínila, ale já mám hrozně ráda používat českou kosmetiku a polskou kosmetiku. Za prvý, protože mi přijde, že funguje líp, a za druhý, pro mě jako začátečníka je to cenově dostupný. Tady se dá koupit, protože Polsko nemá takový takovou jakoby ochranu, jako máme my Češi, my si jako moc profesionální produkty sami nekoupíme. Když si chcete koupit profesionální kosmetiku jako kosmetička, kromě Rioru a takovýhle sraček, tak potřebujete mít už zavedenou živnost a musíte to dokázat, teda že máte i ČOP, identifikační číslo. Takže Polsko to tak nemá, tím pádem všechny ty věci se můžou prodávat i tady a je to super. Jako dárek jsem dostala teda vzoreček voňavky Miss Dior. Já se hned si čmuchnu. Je to ale fakt hezky voní, taková kytičková hodně. Taková ale, no fakt pěkná, ty asi si ji koupím. Jups. Ona jenom, ty tu volíc. To asi nechci. Já mám ráda, když to jsou jako normální parfémy. Šup tam sní. Tak, a teď už teda, co jsem si koupila. Potřebovala jsem věci na pedikuru a manikuru, potřebovala jsem nějaký scrub, potřebovala jsem masky a nějaký vyživující krémy. Tak já to budu brát tak, jak mi to přijde pod ruku. První věc, kterou jsem si koupila, je maska na nohy, je s levandulí. Oni fakt pěkně. Jo. Takže masku s levandulí jsem si koupila. Pak jsem si koupila krém, který je na zrohovatělé paty. To nemá žádnou parfumaci, mi přijde. Ale podle toho, jak to mačkám, tak bude hodně takový hutnej. Tak super. Tu masku na ty chodidla jsem si vzala dvakrát. Pak jsem si vzala normálně od Avonu, jsem si vzala krém na chodidla a celkově na nohy by to mělo být, jestli se dobře pamatuju. Intenzivní hydratační krém na nohy, bohaté složení, udržuje úroveň hydratace a přináší to úlevu velmi suché pokožce. Aplikujte dvakrát denně po dobu prvních 7 dnů a poté už jenom jednou denně. Tak tady to máte. Oni hezky, takový jako mentolovej. Já jakoby všeobecně Avon mám fakt ráda. Zase jo, nemyslím si, že v tom je něco špatného, co by mělo tak nějak jakoby způsobit nějaký alergie a tak. Pak mám tady krém nebo i maska, je to na ruce. I má to být se shea butter. No. Ultra Bogatá. Skutečná regenerace na skórka. Takže všechno to v polštině, protože to ta bělinda. No. A pak mám takhle tři masky. Ty jsou taky. Ty masky jsou taky na ruce, jsou úplně stejný. A jo, ona je to tady zabalená ještě. Tak se na to podívám. To peklo, že ta maska. Nepřijde mi, že by to teda jako úplně hezky, že by to úplně hezky vonilo. Ale jsou v tom samý dobrý věci, jak na to tak čučím.
Já nevím, jestli se tam může nechat, nebo se musí smejt. No, tak ten se nemusí smejvat, tak super. Tak ségra má oblíbenou svoji voňavku, kterou je to ta Vivala Vita, kterou konečně tam naskladnili a byla jenom za 8 liber, tak jsem jí vzala 3. Tak to mám pro ségrušu. A pak jsem si ještě já vzala takhle obyčejný cukrový peeling s vůní melounu, který teda můžu používat jak na nohy, tak na ruce. A mám zabalené, zadělané. Teda ale voní fakt úplně. A je takovej jemňunkej. Fakt cukrovej. A voní úplně ježiš. Pamatujete si, jak když jsme byli malí a bylo něco s melounovou příchutí, jako vůní. A bylo to třeba takovej ten lesk vod a vonu dětský. Tak to mi úplně, teď mi to doupe. Krásný. No takže to bylo jako všechno, co jsem si objednala. A pak ještě mám mentolovou sůl na nohy, to jsem si objednala z Amazonu, protože v něčem musíte samozřejmě ty nohy vymáchat. No a to je všechno. A mě by zajímalo, jestli byste si tipli, kolik všechny tyhle ty produkty stály. Dala jsem vám trošku takovou nápovědu s tím, kolik stála voňavka, ale zajímalo by mě, kolik si myslíte, že všechny ty ostatní produkty stály. Jsou tady 2 krémy, 3 krémy, 2 masky na nohy, 2 masky na ruce a 1 peeling cukrový. Tak jestli dáte tip do komentáře a já vám tam pak napíšu správnou odpověď třeba za týden a tak. Tak se mějte.